Takže nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa ze Simtu. Dneska tady máme výlukovou verzi linky 3. Pojedeme z Červeného vrchu na Novozámeckou, tam se otočíme přes Kalifornian a pojedeme do vozovny. Je to taková zátahová trasa dneska. A společnost nám bude dělat tady ta KT8 plzeňských dopravních podniků. Takže jdeme na to. Tak jo, takže my už jsme teďka v kabině, máme za nějakou minutku a 15 vteřin odjezd, to je akorát. Tak já se podívám, jestli nám něco nejde z levé koleje, náhodou. Čeká nás tady v Modřicích, a.k.a. Červený vrch, nás tady čeká dost lidí. Proč říkám Modřice? Protože tohle prostě jsou Modřice u Brna. Je to udělané podle brněnské tramvajové nebo šalinové linky 2. Červený vrch. Tak, tahle šalina nebo ta tramvaj nemá klimatizaci, takže tady bohužel klimatizovat nebudeme. Cestující se budou muset spokojit s teplotou 24 stupňů. Ještě to není tak hrozný, ale ta teplota nám samozřejmě stoupne. Teď ještě, když máme otevřené ty dveře. Já jsem teďka teda otevřel na poptávku, ale je pravda, že budu otevírat všechny dveře, ať se to hezky větrá. Tak, za 4 minutky krásně odjezd, takže dneska budeme odjíždět na čas, to se u mě samozřejmě moc nestává, jako vždycky to zmíním. Tak, už můžeme teda zavírat. A nevím teda, jestli někdy v téhle hře byl předtím použit ten Kalifornian. Je to prostě taková zajímavost. Zastávka Černokostelecká. Zastávka na znamení. Takže se na to docela těším. Ještě jsem tady tu linku 3 nejel. Tady tu výlukovou. Takže jsem na to sám zvědavý, jak to bude fungovat. Ale co jsem tak pochopil, tak to bude fungovat na stejném principu, jak kdysi fungovalo ve staré verzi to otáčení tramvají na hlavním nádraží. To znamená, akorát já dojedu vlastně nakonec nějak toho úseku tam, nějaké té koleje, zmačknu Enter a mně se to automaticky přehodí do té druhé kabiny, takže jsem na to zvědavý. A to já nevím, co se teďka děje, ale i v posledním videu, kde jsme jeli taky s tramvají, to jsme jeli na výlukové lince 1, tak teda jsme přepravovali strašně moc lidí. A teďka se to opakuje. Černokostelecká. Jinak z toho důvodu, že teda je tam výluka a končí se na té Novozámecké, tak samozřejmě teďka na lince 3 potkáte pouze obousměrné vozy. Jízda jednosměrných tramvají tady teď není povolená, není možná prostě. Na spojce. Zastávka na znamení. A taky jsem si říkal, že poměrně dlouho jsme se tady neprojeli tady po takzvané Vídeňské ulici. Takhle se ta ulice jmenuje právě v Brně. A je to udělaný podle té Vídeňské. Takže dlouho jsme se tady na té lince 3 prostě neprojeli. Tak jsem si říkal, že to teďka musím trošku napravit. Projedeme se krásně tady po té rychlostní komunikaci, kde tady máme pro šaliny až 70 za hodinu. Ale já tady jezdím jak tak těch 60. Ono, když jedu těch 65 třeba, tak už to moc nevychází časově, ale těch 60, tak cca nějak tak dojedu krásně do zastávky, nebo jenom tak lehce přibrzdím před tou zastávkou. Oni jsou tady všechny zastávky na znamení, nebo teda skoro všechny, takže se dají projíždět, když tam nikdo nestojí. A někdy prostě mám jako hodně času, no. Teďka je teda pravda, že taky mám jako docela dost času, ale nakonec tam stojí lidi, takže je to jedno. Takže já už takhle začnu pomalu tady přibržďovat. Upřímně mě tady docela dost trvalo dlouho, než jsem přišel na ten způsob brzdění. To znamená třeba, kdy mám zabrzdit, abych prostě dobrzdil krásně plynule. Občas s tím ještě tak jako bojuju, no. Tak. Teď jsem zazvonil, to jsem nechtěl. Na spojce. Jinak samozřejmě máme tady plzeňský označníky, plzeňské hlášení. Takže je to celý v plzeňském stylu.
Příští zastávka Vysokoškolské koleje. Zastávka na Znamení. Jo, všechny tady ty zastávky jsou na Znamení. Pak až zastávka Nové zámky není na Znamení a Mrázovka, to je jasný. Takže teďka je to taková kratší linka. Mě to třeba tady tyhle výlukové trasy jako fakt baví, musím říct. Hodně jsem si to oblíbil. A i mimo kameru si občas zajíždím třeba autobusovou linku X1 nebo X3, X3, ta mě jako hodně baví. Tím, jak je to prostě část mapy, kde se autobusem normálně nepodíváte, tak mě ta X3 jako fakt hodně baví. Tak, ze zastávky Vysokoškolské koleje budeme mít menší zpoždění při výjezdu ze zastávky. Ale co se dá dělat? Tak, tady to musím zbrzdit už trošku víc. Vysokoškolské koleje. Tak, ještě tam někdo u zadních dveří. Tak, už by to měli být všichni. Už vezeme 136 cestujících. Jak říkám, no, teďka v poslední době mám pocit, že tady přepravuju nějak hodně lidí. Příští zastávka, Nové zámky. Fakt jako dost, no. No, jinak teďka chci tady učinit takové oznámení. Blížíme se sice ke 2000 odběratelům, ale já jenom teďka musím tady dopředu říct, že nevím, jestli teďka budou videa vycházet tak často, jak třeba poslední měsíc a půl vycházely. Nedostal jsem se třeba ještě ani k formulím a tak dále, ty formule tak jako trošku hážu do pozadí, nechci se na to vykašlat, ale nemám na to čas teďka vodit ty závody. Je to prostě z toho důvodu, že já se teďka učím a jsem v procesu, kdy si dělám zbrojní průkaz. Jednou jsem už o tom mluvil na streamu, na tom mým jediným streamu zatím, takže se na to teďka učím, nechci to podcenit, protože to není zas tak jednoduchý, jak jsem si myslel. Nové zámky. A já už jsem ze střední školy docela dost dlouho pryč, takže pro mě je to takový zvláštní se na něco učit. Ale nechci to prostě vůbec podcenit, takže teďka ty videa, ač mě to teda mrzí, tak budou vycházet trošku hodně nepravidelně. Nechci říct málo, protože já si myslím, že tak dvakrát do týdne se asi k tomu snad dostanu, ale nechci se na to vykašlat, nechci o vás přijít. Hodně si vážím toho, že se na ty videa díváte a strašně moc mě to těší, že na každém videu mám 99% nebo 95% a víc lajků. Skoro u každého videa je to vlastně 100%, takže za to jsem fakt rád. Tak, takže teďka to bude vycházet trošičku nepravidelně, no, ty videjka. Tak, sice tady máme 50 přes tu výhybku, ale samozřejmě 50 tady kvůli tomu oblouku, který se nachází před tou rychlostní výhybkou, tak je to úplně nemůžu. Ale tohle je zrovna moje oblíbená část, tady ta rychlostní výhybka. Funguje to parádně, funguje to strašně spolehlivě, nikdy mě nesklamala. A jenom párkrát jsem se tam teda setkal s jinou tramvají, která jela třeba naproti, nebo která prostě křižovala můj směr. A i tak prostě se ta výhybka zachovala správně, dala přednost té tramvaji, která přijela první k tomu bodu, kdy ta výhybka vlastně pozná, že se tam nachází nějaká tramvaj a kam jede. Mrázovka. Takže funguje to fakt jako perfektně. Tak, vezeme 155 cestujících, to je bomba. Já si myslím, že u fakultní nemocnice, jestli to bude tak jak minule, tak tam zase budeme mít co dělat. Aby jsme to tam všechno nadspali, ty lidi. Zastávka Tovární. Tak, tady jednosměrná KT8, ostravská, nás míjela. Zastávka Tovární je fakt speciální v tom, že se vlastně nachází v oblouku.
tomhle směru je to docela dobrý, ale v tom druhém směru je pravda, že úplně nevidím v zrcátku, jestli třeba je někdo ještě u dveří nebo ne, no. Tak tam musí prostě člověk dbát zvýšené opatrnosti. Tovární. Jinak chtěl bych říct, že ovládám teda zase tramvaj, nebo jízdu té tramvaje, tak ovládám přes pedály od volantu, který mám. Někdo jste se mě tam ptal, co mám za volant, i když to teda musí být jasný a já to hlavně zmiňuji v každém videu. Tak mám volant Logitech G29, tak už nám konečně vystoupili všichni, to, že jo. Takže mám volant Logitech G29 a právě tramvaje v Simtu ovládám pomocí pedálů. Příští zastávka, fakultní nemocnice. Ten pedál spojkovej, tak není nějak nabindovaný, pouze jízdu tramvaje ovládám plynem a brzdou. Jinak tady jste se někdo divili, že tady jezdím 30, ale ono to tak prostě je, aspoň v Brně jsou ty rychlosti jako nastavený, že tady přes to křížení a tady, když jedu po směru na výhybce, tak můžu vlastně jet 30 a ještě teda v přímém směru. Po směru, jako po hrotu, ne proti hrotu, ale po hrotu a ještě v přímém směru, tak můžu tam těch 30 klidně valit. Kdyby to bylo po hrotu, ale z odbočky, tak je tam 15 za hodinu. A rychlosti, když je to prostě proti hrotu, jsou zase jiný. V přímém směru, tak je to 15 za hodinu. Proti hrotu do odbočky, tak je to... Fakultní nemocnice. Tak je to 10 za hodinu. A nebo to křížení, který jsme tam přejížděli, tak kdybych přejížděl to křížení v oblouku, tak v oblouku to je 15 za hodinu. Ale teďka tady v tom přímém směru, že jsem tam měl křížení a pak prostě tu výhybku, že jsem jel po hrotu, tak prostě jsem mohl 30 za hodinu v celé té trase. Tak, tady máme docela prudký oblouk, takže tady jenom budeme dodržovat tu 20 cca. Není tady omezená rychlost, ale vždycky, když to tak někde skřípe v nějaké zatáčce, tak tam dodržuju cca tu 20, protože když to takhle skřípe, tak už je to fakt jako prudký oblouk. A tady jedu třeba cca 30, 25, 30, něco takového. Taky to tady nemá cenu úplně nějak hnát. Protože tady máme takový esíčko. Tak, na zastávce skladování nikdo vystupovat nechce, to je paráda. Takže skladovou můžeme krásně takhle projet. Zazvoníme. Příští zastávka Novozámecká. Konečná zastávka. Tak a tady máme tu srandu. Teď se ještě tady dostaneme přes tu křižovatku v přímém směru. Zablokuju si výhybku. A ta je blokovaná doleva, to jsem nechtěl, takže si ji zablokuju takhle krásně rovně. Tak, padl nám tam krásně semafor. Jo, tady máme proti hrotu v přímém směru, takže 15 za hodinu. Tady máme křížení v přímém směru, takže tady bychom mohli 30, ale ještě přejíždíme zbytkem soupravy tu výhybku. A tady máme po hrotu v přímém směru, takže tady bychom taky mohli 30. Už teďka můžu krásně přidávat na 30. Tak, a před náma se nachází ta specialita teďka celé téhle linky. Je to ta povrchová výhybka speciální, neboli Kalifornian. Novozámecká, konečná tak. Zastávka, prosíme, vystupte. Já si teda nastavím, až všichni vystoupí, ještě teda počkám. Až všichni vystoupí, tak si nastavím teda linku 3 zpátky, akorát ne na červený vrch, ale nastavím si ji na vozovnu, takže Novozámecká vozovna. Tak, paráda, máme za 2 minutky odjezd, to je akorát, si myslím. Tak, jinak přes ten Kalifornian by mělo být snad 5 za hodinu, něco takového. Nebo 10, ale myslím si, že 5, já nevím proč, ale mám pocit, že 5. Že pojedu něco mezi 5 a 10 za hodinu.
Jinak ta výhybka je samozřejmě automaticky tím, že je povrchová, tak je automaticky přehozená právě jako doprava, nebo teda doleva. A teďka, když já přejedu celou soupravou přejedu tu výhybku, tak se ona automaticky přehodí do přímého směru. A tady soupravou najedu krásně až k té žluté čáře. Myslím si, že takhle by to mohlo stačit. Teď vidíte změna směru jízdy. Pro potvrzení úvrati stiskni klávesu Enter. Stisknu Enter. Takhle mě to krásně hodilo na druhou stranu právě naší tramvaje. A teď už se můžu takhle rozjet. Jak vidíte, trošku to buglo, protože to tady je. No a ta tramvaj levitovala jakoby ve vzduchu. A jedeme teďka na zadní pantograf, což je taky taková zajímavost. To normálně, pokud se nemýlím, tak jako v Simtu nemůžete jet na zadní pantograf. Tak, tady máme teda zase ten Kalifornian, teď ho přejedeme v tom přímém směru. Budeme dodržovat něco mezi 5 a 10 za hodinu. Nevím přesně, kolik tady je, no. Tak. Paráda. Lidi už běhají směrem ke mně, ale já je takhle divně zastavím. A necháme nastoupit právě až tady. Tak, už máme čas odjezdu. Novozámecká. Tak, máme krásně čas odjezdu, takže můžu zavírat. Mohl jsem to možná ještě nechat větrat, protože... Tak jo, tak já ještě otevřu dveře. A nechám to větrat, aby nám hezky padly čočky, ale teď už tady padla červená prochodce, takže si myslím, že každou chvíli nám padne volno. Takže jsem to ani nemusel otevírat. Ale tak, co se dá dělat. Tak, máme krásně volno. Do přímého směru po hrotu, a proti hrotu, takže 15 za hodinu. Příští zastávka, skladová. Zastávka na znamení. Tak, tady máme v přímém směru křížení a v přímém směru takhle po hrotu, takže můžeme to rozjet až na těch 30. Tak, zastávka skladová, doufám, že tam nebude nikdo stát, aspoň bychom ušetřili nějaký ten čas. Tady naproti nám jde krásná metrobus Kačena, tak takhle pozdravíme levým blinkrem. Tak, nikdo tady nestojí, dám blinker doprava, aby ty auta nějak tak věděli, měli takovou výstrahu, že se jim tam teďka pletu. Tak, krásně. Tak, tady přichází opět ten prudký oblouk, takže těch 20 tady cca nastavím. Tak, proti nám tady jede trojka. 30tčko bratislavský. Ten provoz těch tramvají je tady teď docela velký, jak tady jezdí i ta linka 1. Tak se tady ty tramvaje střídají fakt jako docela dost. Fakultní nemocnice. Tak tím, že samozřejmě jedeme jenom do vozovny, tak teďka moc lidí s náma nepojede. Tak blinker doleva. Tady je opět tovární. Docela prudký oblouk doleva, takže tak těch 20 bych tady dodržoval. Tak krása. A tady zase jedeme prostě po hrotu v přímém směru, takže těch 30 za hodinu maximálně. No to takhle hezky naskočí, ale fakt nikdy jsem tady s žádnou tramvají nevypadl, takže těch 30 tady, jak říkám, v přímém směru po hrotu je úplně zcela bezpečných. Za to se podepíšu. Tady napravo krásně moderní. Ne, já jsem zmačkl.
Tohle se stát nemělo, nikdo nic neviděl. Tak, jedem. Já jsem tak trošku zmačkocitrl, což je, pokud se nemýlím, nějaká ta nouzová brzda. A já tím, že mám mechanickou klávesu, tak ty klávesy jsou docela citlivý na stisknutí. Tovární. Takže kdo z vás má mechanickou klávesnicu, určitě se mu to stalo několikrát už tady tohle. Pokud ne, tak zastávka, Mrázovka. Jsem akorát docela dost jako nemotornej, ale tak co už. Teď jsem trošku bouchl do mikrofonu, za to se omlouvám. Tak, tady máme hezky předvěst. Máme tam samozřejmě volno, tady nikdy nepadá stůj. Tak, na Mrázovce pouze jeden človíček. A někdo bude vystupovat. Mrázovka. Aha, tak vystoupili skoro všichni. Už tam máme jen 3 lidi. Příští zastávka na kovárně. Zastávka na znamení. Škoda, teď jsme mohli chytit nějakou trojku z protisměru. Tak, krásně se nám hodila ta rychlostní výpka. Dáme si tady blinker samozřejmě doleva. Můžeme tady 40 za hodinu, takže těch 40 budeme dodržovat. Tady nás za tou výpkou v tomhle směru žádná zrádnost nečeká. Na zastávce na kovárně chce někdo vystoupit, takže zastavíme samozřejmě. Pak už nás čeká pouze konečná zastávka vozovna Střelná hora. A zajedeme si samozřejmě i do garáže. Na kovárně. Zastávka, vozovna, Střelná hora, konečná zastávka. Ještě musíme dát přednost autům. Máme tady samozřejmě značku, dej přednost v jízdě. Tak já dám levej blinker a vidím, že tam žádný auta nejedou, takže můžeme přidat na těch 50. Tady zase tak prudký oblouk není, že bych těch 50 nemohl jet. Tady je potřeba dát blinker doprava, protože přijíždíme do zastávky, která leží v jízdním pruhu pro auta. Můžu i přehodit a zablokovat výhybku. Tak, parádička. Vozovna Střelná hora, konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Takže jsme teda na konečné. Já tady dám ještě takhle jízdu bez cestujících, dám si tam vozovnu. Tak, můžu zavírat dveře, vypnu už ten blinker. Auto už může pomaličku jet. Teď by nám jakože mělo dát přednost asi, asi určitě. Ale nějak se mu nechtělo, z nějakého důvodu. Tak, tady můžeme zase 30 valit. Víc tady stejně v prostorách vozovny asi nepojedem. Mě by zajímalo, jestli je tady nějaká omezená rychlost v těch prostorách té vozovny. Asi jako určitě jo, ale člověk se tady nějak tak asi řídí, nebo řídí tu rychlost tím instinktem, ale... Tak, přehodíme si tady doleva. Tady samozřejmě musíme 10 za hodinu. Proti hrotu do oblouku.
Takže 10 maximálně. Tak, a teď nás tady čeká co? Tak, všechno máme přehozený narovno. Tady vidím, že probíhají nějaký stavební práce nejspíš, protože tady máme nějakou hromadu suti. Tak. Tady si taky necháme narovno postavenou tu výhybku. Tak, automatická vrata. Takže vrata si takhle krásně otevřem. Ještě se takhle zvenku podíváme na tramvaj. No, krásně takhle ve vozovně. Tady ta vozovna je jako fakt pěkná, no, musím říct. A nevím, jestli tady tohle vpravo je tady ta, jestli je to myčka, asi jo. Asi jo, no. Tak, vrata už máme otevřený, takže můžeme pokračovat v jízdě. Tak, krásně. Tak, zajedu tady nakonec, ale ne úplně, ať můžu krásně ukončit video. Tak jo, takže to by bylo všechno. Já si takhle vyřadím směr, otevřu si teda všechny dveře, takže ty přední teďka jsem si nemusel otevírat co, takže si otevřu takhle přes všechny dveře, ať to větrá a my můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže já vám moc děkuju za sledování tohoto videa, pokud se vám líbilo, tak ho prosím ohodnoťte lajkem, pokud nechcete, aby vám nějaký další z mých videí uniklo, tak dejte odběr a dejte tam i zvoneček, ať vás když tak upozorní. A já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.